Dneska budeme v Robloxu stavět vlastní zoo. Naše zoo momentálně vypadá takhle. Takže vlastně jako úplně nijak, jo. My si tady můžeme koupit chodník za 0 doláčů. Tady to už teda máme. No jako další tady je vstup, ten stojí pade. OK, takže máme tady i vstup a kamo. Já jsem jako nečekal, že se koupí úplně taková obří budova teda. Já jsem čekal, že to bude úplně po kousíčkách. Každopádně tady vlevo vidíme, že dostáváme asi 3 dolary každou sekundu, ale nevím, kam ty dolary dostáváme, jo. Tady ještě koupíme nějaký desk, OK. Recepce, tady taky dokoupíme recepci, tady nějaký stěny koupíme. Jo, můžete vidět, že tady máme recepci, která pracuje už tady v naší zoo. Na mě by zajímalo, kde se vydělávají ty prachy. Asi tady je bankomat. Jo, a ty tam máme 130 peněz asi. A já jsem je teďkom vybral. Takže já předpokládám, že v tomhle automatu se nám budou spavnovat prachy. A asi je to tak. Teď tady mám 60, teď 90 a vychází to, že dostáváme nějakých 6 doláčů každou sekundu. Jo, tak já si tady ještě vyberu. Máme 300 doláčů, tak tady koupíme nějaký gatey, přes který se bude chodit do naší zoo. Tady koupíme další gatey, že jo, jedny budou vchod, jedny východ, tady koupíme nějaký kitky za 25, ty moc sice nepotřebujeme, ale aspoň to tady bude vypadat líp. A pokaždý, když koupíme něco, co má takhle zelený tlačítko, tak nám to přidá, že budeme každou sekundu dostávat víc prachu. Koupím tady světla a už si sledujte, každou sekundu dostávám o 1 doláč víc. Tady koupíme tohle a zase dostáváme toho víc. OK, takže nejlepší je kupovat nějaký zelený věc. Schválně teď koupím tuhle červenou, to by měl být plot a nic mi to nepřidá. Takže nejlepší je kupovat zelený věci. Každopádně já tady dokoupím ještě tenhle ten jeden pot, ať to tady vypadá o něco líp. A sledujte už, jak momentálně vypadá naše zoo. Tady kámo, dokonce už je nějaký zvíře. Počkej, a já slyším nějaký prasata. WTF? A proč tady jsou nějaký zvířata? Tady nějaká žirafa, tady nějaký pták. OK. A přitom jsem ještě žádný zvířata nekupoval. Ale to zjistím, jak to všechno funguje. Tady jsou každopádně želvy. No a já bych si šel asi vybrat prachy tady do automatu. Kolik tady máme? 730 doláčů. OK, koupíme tady nějakou novou areu a tady máme spoustu červených věcí, které nám nepřidá dávají prachy, takže to kupovat nebudu. Tady bychom už měli koupit první výběh. Tady koupíme nature, tak to je prostě nějaká zeleň, šutry a tak dále. Koupíme tady jídlo zapade a tady už můžeme koupit první zvíře za 125, tak koupíme ho. A hoši, tady to je. Tady máme želvu, takže první zvíře v našem zoo je tady želva. Co my si tady můžeme koupit za robuxy? Hele, můžeme si tady koupit nějaký pack s coinama. A já bych tady možná koupil za 600 robuxů 50 000 coinů. To si myslím, že nám hodně pomůže jako. A že díky tomu naše zoo bude fakt jako velká. Tak kupujeme. Máme teď 50 000 coinů. No a my tady koupíme druhý výběh za 250. Koupíme tady do něho dekorace, tady nějaký keře, tady koupíme jídlo a pak zase budeme moct koupit zvíře, že jo? Ano, zvíře za 250. A co to je? Kámo, co to je za zvíře? To je prase a jednorožec dohromady. Cože? Ale schválně napište do komentáře, jak se tohle zvíře jmenuje. Tohle zvíře podle mě neexistuje, ale vypadá zajímavě. No každopádně, tady máme spoustu věcí, které jsou ale červené. A ty já moc kupovat jako nechci, no, ale co se dá dělat? Ty nám jako nepřidávají žádný prachy, ale tak tady prostě koupíme po cestě něco a tady už nic koupit nejde. Aha. Tak jdeme zase zpátky. Tady jsou fakt sami červené věci. Já chci zelený, aby jsme vydělávali z prachu. Tak já tady koupím prostě všechno červený, co tady máme. Snad se nám otevřu zase nějaký zelený políčka. Ano, tady už máme exterior. To by měla být nějaká jako dekorace, že jo? Ukaž. Jo, OK, prostě tady tyhle ty věci. Tady je týpek, který nám to bude obsluhovat a týpek, který obsluhuje hamburgery a hranolky. Je chobotnice. OK, tady dalšího koupíme a to je robot. OK, zajímavý. Ale musím říct, že na to, kolik věcí jsme koupili, tak naše zoo už vypadá fakt jako obrovsky. Já tady dokoupím různé věci, co tady máme. Sice červený, a tak co se dá dělat. Koupíme tady úplně všechno. Prostě to jsou tady většinou ozdobné věci. Tady máme zase chodník. Ukaž. OK, na tom chodníku už jsou nějaký zelené věci. Nevidím, kámo, vidím tady samý červený. Jak to, jak se zelený věci, aby jsme vydělávali víc prachu? A tady nic není. Možná tady jako na začátku toho vstupu budou nějaký zelený věci. Tak já tady koupím ještě lampy za 25, to je skoro zadarmo. A jsou tady nějaký věci, co můžeme koupit. Máme tady bankomat a v něm máme 36 tisíc, tak já si to vyberu, že jo. Tady před zoo máme parkování, to koupíme za 1500 a kámo. A to jsou furt samý červený věci. Tady si můžu koupit auto a můžu v něm jezdit. Ukaž? Ne. Bohužel v autech tady jezdit nemůžeme, to je spíš jenom jako ozdoba. No a tady máme týpka, který jde do naší zoo asi. Ne? Jdeš tady? Nebo to není týpek, to je spíš holka. Rozlíží se tady. A co projde tady k nám do zoo? A tady, pozor, my tady máme už lidi, co tady chodí v naší zoo. Tady je týpka, tady je další týpek, ale jako máme tady zatím jenom dvě zvířata, takže by to chtělo trošku rozšířit. A tady si koupíme už konečně něco zeleného, co nám přidá nějaký prachy a přidávám to docela hodně prachu každou sekundu. Tady je další, tady to bude nějaká prodejna s jídlem, že jo? Ukaž, tady další zelený. Jo, tady máme zmrzlinu. Tady máme týpka, co prodává zmrzlinu. Koupíme tady plot a nějaký další
věci, sice jsou červený, jo, nepřidají nám jako výdělky, ale tak co se dá dělat. Aspoň to tady bude vypadat líp. Ale já bych se chtěl radši koupit nějaký zvířata, přece jenom je to zoo. A my tady máme prostě hromadu obchodů s jídlem. Tady je teď další burgerárna, tady další týpek, co se o to bude starat, protože musím říct, že vypadají docela zajímavě ty lidi, co se o to starají. Tady tohle týpka to podle mě tady v práci moc nebaví, podle jeho výrazu. A co je tady ta žirafa, když to vezmu? Aha, my jsme teď dostali tady do indexu žirafů, že jsem našel. Dohromady tady máme nějakých 8 zvířat a nevím, co se stane, když najdeme všechny. Každopádně, já bych rád tady vzal toho ptáka, ale bohužel je to moc vysoko, takže toho do indexu teď vzít nemůžeme. Tady teď pizzu koupíme. Prodavače pici, to je nějaká myš, OK. A další zelený věci tady nevidím. Vím tady jenom samý červený. Koupíme, že jo, aspoň nějaký plot, bude to tady vypadat něco líp. Tady dole máme světla, co mě zabilo. Na mě kámo spadla nějaká ta dekorace, na mě spad podle mě ten chodník. Co se dá dělat? Koupíme tady světla, nějaký kytičky. Co je tohle z toho vajíčko? To by mělo být nějaký vajíčko. OK, to je prostě jenom. Co? Aha, z toho vajíčko se něco vyklube za 20 hodin, tak to je hodně hustý. Každopádně teď vyděláváme každou sekundu 51 doláčů. A já bych chtěl vidět ještě víc kam a tohle stálo jenom pade, myslím, ale úplně hromada se tady toho spavnula. Co tady máme? Foundation, to by měly být nějaký donaty na charitu a tak. Nebo ne na charitu, ale prostě jako třeba na pomoc zvířatům a tak. Tady máme garáž a 3000 už, ale bylo to zelený, takže nám to přidá nějaký coiny. Já myslím, že to bylo zelený. Tady to je taky zelený, OK, super. To nám tady přidalo zaměstnance. Koupíme tady ceiling za 2500, takže máme tady střechu takovou. Koupíme tady světla, koupíme tady další parkování, plot. A kam, proč je parkování tady jako přímo v naší zoo? Můžeme tady koupit garáž a auto. Garáž stojí 5000, auto stojí 4000, takže to se mi jako moc kupovat nechce, jo, na to, že to je červený, že jo, a nepřidá nám to, že budeme vydělávat víc prachu. No a tady jsem si všiml, že máme tady želvu, takže já ji vezmu, aby jsme měli do indexu a už máme dvě zvířata v indexu, takže paráda. A tady vidím nějaký zelený věci, tak ty bych hnedka koupil, kámo. Restroom, OK, takže prostě nějaký odpočívadlo. A tady máme další výběh, už třetí. A co v tom výběhu bude? Tady budou asi, kámo, zebry nějaký, ne? Tak počkej, já tady dokoupím tady tyhle ty červené věci. Už nemáme teda moc doláčů, že už máme jenom 4000 doláčů. To je fakt málo, tak dokoupíme tady nějaký tyhle červené věci, které jsou levné, které nám tady jako přidají nějaký věci na ozdobu. A tady máme to ptáka, já bych se mohl chtěl, kámo, si vzít do indexu, ale on je tak vysoko. Že koupíme tady pilíře, můžu vyskákat po pilířích, tak potom asi moc nevyskáču. Já tady dokoupím tyhle ty věci. A prosím, já se chci dostat k tomu ptákovi, ale to vypadá jako, že se tam k němu asi nedostanu, nebo dostanu. Tudy možná, okay, jsme tady, doskočím sem, jezus, let's go, takže máme v indexu už třetí zvíře, parádička. Počkej, my tady máme další bankomaty, jo, nice, tak vybereme z nich prachy, tak to aspoň teď nebudu muset chodit tak daleko, že jo. A tady to je už čtvrtý výběh, tak ten tady taky koupíme za 5000, to by měl být výběh se slonama, udělal to nějaký zvuk slonovej, tady máme taky bankomat. Máme tam teďko jako málo prachu, každou sekundu vyděláme 700 doláčů v naší zoo. Tak jako dá se. No ale já bych tady chtěl dokoupit další zvíře. Tak abychom ho tady koupili, tak asi tady musím koupit trávu za 1600. Je to červený, což je docela blbý. Koupíme tady tohle to nějakou vyhlídkovou budovu. Koupíme tady lavičky, další lavičky. A já chci, aby mi tady už vyskočil, že můžu koupit to zvíře. Prosím, já už si koupit tady zvíře. Koupíme tady jídlo, koupíme tady, to nevím, co to je, OK, prostě balíky slámy. Koupíme tady stromy a prosím, už tady bude zvíře. Jo, konečně můžu tady koupit zvíře za 2000. Let's go. A máme tady už žirafy. No a tady tohle vypadá jako zebra a abych ji dostal, tam musím nějak vyskákat, kámo. Takhle hop, yes, let's go, máme ji, OK. Takže už máme 4 zvířata z 8 v indexu, parádička. Vybereme tady z bankomatu nějaký prachy, dokoupíme tady nějaký věci. Jo, to nebylo odpočívadlo, to byl záchod. No nic, Dodovo angličtina prostě pochybila, co se dá dělat. Dokoupíme tady úplně všechny věci. Vůbec nevím, co jsem všechno tady koupil, ale bylo to docela levný. A ty záchody vypadají fakt dobře, jako. Světla tady koupíme, nice, tady další světla. Tady to je asi uklízečka, vypadá hodně zajímavě. Tady koupíme dveře k uklízečce, aby tady na nás nekoukal, když tady někdo bude na malý třeba. Hej, tady je strašně moc věcí, co musíme koupit do těch záchodů VTF. A tak je to všechno docela levný, tak pohoda. A teď už máme záchody asi dostavěný, že jo? A může se tam dokonce i sednout, ale já se tam sedat nechci zbytečně. Já chci tady totiž stavět mojí zoo. No a když kliknu na tohle, tak mi to spavne takhle na začátek. To jsem moc klikat neměl, protože teď musíme jít zase zpátky tam, kupovat výběhy a tak dále. Každopádně jsem si vybral prachy z bankomatu. Tady koukám, že na začátku máme skoro všechno koupený, jako možná by to tady chtělo nějaký
tyhle kytky koupit, aby to vypadalo líp, že jo? Tady to bude chtít dokoupit tady u toho jídla nějaký lavičky. Tak sice nám to jako nevydělává prachy ty lavičky, a tak co se dá dělat. Aspoň to tady budeme mít dostavený na tom začátku u toho vchodu. Hele, nice, lavičky, které jsou zelený a přidají nám prašule. Let's go. Jeden doláč každou sekundu teďkon víc budeme vydělávat. Nice, tady jídlo. Tady zákazníky si můžu koupit. Aha, to jsou jako naši zákazníci, jo, jako ptáci. OK. To si myslím, že mý reální zákazníci nebudou moc rádi. No, tady máme taky bankomat, jo, tady z druhé strany naší zoo. Ale kámo, ta naše zoo už je obrovská, upřímně. Tak vybereme si z bankomatu 5000. Tady jako máme samý červený věci, které se mi moc kupovat nechtějí, protože jsou mega drahý. No, tady můžeme koupit vajíčko za 500, tak já ho koupím. To vypadá docela cool. Tady koupíme nějaký odpadkový koše. A pozor, co to tady máme? Dveře za 300, ale jsou zelený, takže díky nim budeme vydělávat víc prachu, tak to rozhodně beru. Vyupgradíme tady výběh těm žirafám. Počkej, další zvíře tady můžu koupit. Aha, zebry. A tady další zvíře. A to jsou další zebry. A tady malý zvíře, jakože to bude dítě, ukáž. A jo, to je dítě žirafa. Tady co tohle je? Tady to je něco na jídlo. OK, tady nějaký seník. Tady další zvíře. Ale na to už bohužel nemáme prachy, takže já asi tady chvíli v téhle miniře budu avkovat a počkáme, než se nám tady na farmě nějaký prachy. No, máme tady přes 30 tisíc, co by mohlo stačit, takže já si to s dovolením vezmu. No a doděláme tady tenhle ten obrovský výběh, kde máme prostě zvířata ze savany, asi bych to takhle popsal. Koupíme tady úplně všechno, ale už ty věci všechny jsou fakt jako docela dost drahý. A já chci mít celý tenhle ten výběh dostavený. Tady další zvíře, tady je fakt hromada zvířat. No a jo, vypadá to, že máme dostavenou celou tady tuhle tu lokaci, tady tenhle výběh a zbylo nám ještě 17 tisíc doláčů. Já tady ještě vezmu takhle po cestě 3 tisíce z bankomatu. No a vidím tady svítět něco zeleného a to je výběh za 8900. Tak to je fakt hodně, kámo. Každopádně koupíme to a koupíme tady i tyhle ty červené věci, ale jako, kámo. Jako je to tady fakt hodně drahý už, jo, a vyděláváme jenom 120 doláčů za sekundu, jo. Co tady nahoře, ukáž, můžeme tady koupit nějaký věci, tak já je koupím, nejsou zase tak drahý. Koupíme tady nějaký lavičky. A tady to je zbytečný. Já chci totiž koupit další zvíře. No a co musím koupit, aby tady zvíře bylo? Předpokládám, že asi tohle, což je jako nějaká zem, ground. A to stojí 7600. Ukaž, jak to bude teď vypadat. Jo, to je přesně to, co jsem myslel, že se koupí. No ale kámo, aby jsme koupili ty lvy, tak bych tady zase musel avkovat nějakou dobu. Hele už, já si myslím, že jsme tu zoo dostavili jakoby docela hodně. Pokud byste chtěli pokračování, tak dejte na tohle video přes 2500 lajků. Tohle je všechno. Kupujte mu merch na stránce do.cz a mějte se, čus!